Čest lidi, jdeme ohodnotit další dva kanály. První kanál, který tu mám, se jmenuje Marley Kukotu. Je to tak? Nazval sebe Marley Kukotu, takže to byl nějaký srandovní týpek, podle mě. Už podle banneru se mi to hodně líbí. Dneska je bouřka, takže když tady bude blikat, tak to bude takové hororové, tak si to nevšímejte. Banner se mi hodně líbí, náhledovka. Profilovka je tež super, líbí se mi to. Trošku by to mohlo být propojené, jako ty fonty, ale co naděláš, no, když to nevyšlo, tak to nevyšlo. Videa. No, ty náhledovky. Ta poslední se mi líbí, jak se smíří ze smrti, ostatní jsou ještě takové šelijaké, ty se mi moc nelíbí, no. Zvlášť rád, když jsou šipky ve videu, jo, většinou na ně nechci klikat, nevím, mám proti ním něco, je to tak. Náhledovky jsou takové začátečnické. Ale v pohodě, no. Může být. Tak dáme si poslední video, jak se smířit se smrtí recese. Zdar, asi víš, že sledování tohoto videa ti v globálu úplně k ničemu, protože stejně všichni umřeme. A asi víš, že v podstatě všecko, co děláme, je k protože každá cesta vede do hrobu. Tak proč se vůbec snažím, ku... Zdar, dnešní video bude o smrti. Vím, že je to téma, který by si ostatní youtubeři nevybrali, ale tady na tom kanále nic standardního neočekávejte. No a i když tohle video bude o smrti, tak nemyslím tu moju údajnou youtubovou smrt, o které všichni mluvíte. Hej, to je dobré, je to vtipné a nečekal jsem to, i to intro zaujalo, jo. V pohodě, takhle se mi to líbí, jo. Když jsem ti moc nevěřil, že tam byl chlast. Ale kdyby byl, tak jsi fakt dobrý, že jste dále. Dnešní video bude o smrti, ze které se jenom tak nerespawneš, pokud teda nevěříš v reinkarnaci. Hnusný komunismus, cítím se tady v té zemi jak v kleci. Každopádně dneska se budeme bavit o smrti, kterou zažiješ jak ty, tak tvůj kamoš, komár, co tě včera uštkl do prdele, nebo herec tvojí oblíbené postavy z Game of Thrones. Prostě každý jednou zdechne, i když u tohoto fakt nevím, protože ten vypadá, že je nesmrtelné. No a protože nechci mluvit jenom negativně, abyste se na tento kanál vůbec nikdy vrátili, tak v dnešním videu si řeknem, jak se... Jako kdyby si točil ve 4Kčku a pak to přibližoval, tak by to byl ostřejší obraz, jo? Ale chápu... Chápu, že by to dlouho trval ten střih a všechno, takže je to těžké, no. A líbí se mi aj to pozadí tady za tebou, je to v pohodě, ten gauč, jestli nad ním natáčíš častěji, tak je to v pohodě. Škoda té poličky, že není trošku níž, aby jsme viděli, co všechno tam schováváš. Jdeme na další video. Jak vydělávat na dětech? Zdar, vzhledem k tomu, že jsme přesáhli hranici takzvaných kristových odběrů, rozhodl jsem se udělat video, které mi navrhl uživatel Vartix s názvem Jak se ukřižovat. Takže budem potřebovat kladivo, pilu a dva dlouhé kusy dřeva. Tak, a teď už si stačí jenom říct, jak se správně ukřižovat. Neříkal jsi náhodou, že budeš dělat family friendly content? A jo. Ahoj, v dnešním videu si ukážem, jak se správně ukřižovat. To je pič. V dnešním videu si ve skutečnosti ukážeme, jak dělat family friendly content a zbohatnout na děcka. První věc, kterou musíte mít vyřešenou, než začnete tento content točit, jsem už sice zmiňoval v jednom videu, ale je tady proto video tak důležitá, že vám to musím ukázat znovu. Abyste mohli natáčet family friendly sračky na YouTube, tak musíte prodat vlastní soudnost. Prosím? Další věc, kterou budete potřebovat, je chlast. A proč budete potřebovat chlast? Jak myslíte, že family friendly tvůrci dělají, že řeší obchodní záležitosti a za 5 minut jsou z nich před kamerou Františci z kouzelné školky? Odpověď je jednoduchá. Před natáčením chlasta, jo, jak Rusy. Takže začněte tím, že si nalijete pár panáků. Hej, tyhle videa jsou fakt dobré, jo.
kvalitní, hodně kvalitní videa. Nevím si, že máš tolik odběratelů. Kdybys ještě zlepšil ty náladovky, tak myslím, že rychleji dosáhneš 100 000 odběratelů. Hranice 100 000 odběratelů. Asi docela v chillu. Jako, líbí se mi to. Líbí se mi to. Měj ty náladovky. Měj ty náladovky, kámo. A ještě si pustíme jen tak pro radost nějaké, které si vyberu pro sebe. Nějaké video. OK. Jak být kafeholik? Neříkal jsi náhodou, že omezíš kafe a nebudeš ho pít sám? Však já nepiju sám. Všechny vás zdravím, máme u dalšího videa. V dnešním videu si řekneme, jak být správný pijan, piják, pí***us. No prostě v dnešním videu si řekneme, jak být pořádně závislý na kafe. Každopádně teď mluvím o pravé závislosti. Ne o Instagramovým trendy kofiholismu. Vím, že hodně lidí by radši vidělo video, jak omezit kafe, ale omezit kafe je jednoduché. Prostě si místo 3 káv dejte jednu. Takže nejdřív si řekneme, co budeme potřebovat, aby jsme mohli být správní kafaři. Za prvé, pořádnou kávu, zrnkovou. Instantní kupovat nemusíte, to je lepší ukrást nějakou urnu ze hřbitova. Ušetříte a ještě to chutná líp. Kávu si buď můžete koupit, nebo vypěstovat. Samozřejmě, abyste mohli mít kávu a pole, tak to aspoň trošku musí odpovídat vašemu podnebí. Dále je potřeba kávovar. Kávovar se dá se na dvouma způsobama. Buď si kávovar normálně koupit, nebo jak by vám poradil svět neúspěšných, přihlásit se do všemožných soutěží o kávovar, co existují. Přece jenom nedělám videa na 10 minut, takže můžete hádat, co jsem si vybral. Další věc, která je potřeba, je bažant, protože když budete chlastat kafe jak diví, tak se vám nebude chtít chodit každých 5 minut na záchod. Čtvrtá důležitá věc je injekce pro případy nouze, kdyby bylo potřeba kafe dodat tělu nitrožilně. A poslední důležitá věc jsou kapačky, ale k tomu se nedostanem. Dobře, už jsem se díval až moc na tebe, Marley. A jestli máš takové logo, když děláš takovou tvorbu, tak možná, že bych ještě navrhl zlepšit trošku to logo, dát tam tvůj ksicht nebo něco, jo? Dovolil bych si to zlepšit. A musím ti dát za tuhle tvorbu hodnocení. Osm z desíti, jo. Druhý kanál, který tu mám, se jmenuje Nexterply. OK, videa. Nemám čas oficiál vizuál. Jestli to bude písnička, tak budu nadšený. Ale nejdřív ohodnotíme banner. Banner je takový herní, takže jsem si myslel, že spíš bude hráč. Což si. Nexter. V profilovém obrázku bych dal jenom jednou na to Nexter, protože to druhé stejně nejde vidět, jo? Stačí to oranžové. A trošku bych to sjednotil s tím bannerem, jo? Tady máš dobrý, pokud jsi hráč nebo takhle, jo? V pohodě. Ale pokud nejsi hráč Minecraftu, což si. No je to prostě pohodě, pojď. Ale není v pohodě, nejsou v pohodě ty náhledovky, jo. Jsou slabé, jo. Nejlepší náhledovka je... Není. Prostě musíš zlepšit náhledovky, jo. Get Rekt Reviv, tady tohle je prostě blbost, jo. Zlepšit fonty. Fonty ti dělají problémy, anebo tam nedáváš náhledovky vůbec. Pohrát si s tím, protože na tom záleží. Když budeš mít fajn náhledovku, tak lidi budou klikat tak šíleně na tvoje video, jo. Použij se třeba Wartamer, dělá hodně dobré náhledovky, ale dává tam občas šipky, co mě sere, ale jinak je to fakt super. Těch náhledovka, týpek. Dáme tu písničku. Play this record as frequently as possible. Ta hudba je víc nahlas než ty a je tam moc velká ozvěna v tvém hlase a to instrumentál, jak tam jsou ty Angličani nebo co, tak se mi nelíbí, protože
To vypadá, že tam bude znít úplně jiný banger. Představoval jsem si, že tam bude znít Takeshi nebo někdo takový. Ale tohle to prostě není vončo. Není to ono, jo? A tohle je jenom kousek. Hudba je asi těžší než ty. A tak dále, a tak dále. A to jsem ještě nehodnotil text radši. Jdeme dále a zkusíme ten Minecraft. Tady je Minecraft Road to 410. Přetočíme. Špatně komentuješ, máš to moc potichu, ale nic ale, žádné ale, prostě špatně to nahrává zvuk, jo. Musíš být nahlas a furt to komentovat, jo. Jinak si můžeš hrát spíš jako pro sebe, no. Dobře, jde vidět, že jsi streamer, tak dáme ještě úterní večerní stream. Přetočíme. Lesu a Vipl a Naple, vole, co kecáš? No, já teď vidím na tvém streamu vypnutí to. Živý přenos je offline. Jo. A jo, no, však to jede. Jo, teď už jo. Kup si novou webku. A tady tohle to se mi vůbec nelíbí, jo. Já bych chtěl přes celé chat, tady bych dal chat, samozřejmě, a udělal bych to úplně jinak, nelíbí se mi to, jo. Nějaký intermission, jako jo, chápu, co to je, ale nový odběratel, je to fakt jako, že jak z první třídy, prostě nelíbí se mi to, tenhle ten styl. A máš seknou kameru, jo, trošku investuj do toho, když lidi ti poslali peníze, tak můžeš do toho investovat trochu, ne. Ta webka nestojí tak moc. Protočíme ještě, jak hraješ hry. Že jsem musel vypít úplně tu lahvici, ne? Takovou to, nebo že to bylo. Že jsem musel vypít tu lahvici toho, ne? Jak tam bylo. V tom streamu. Jako máš dobrý rámeček, to se mi líbí, to si udělal pěkně, nebo sehnal si pěkně. Ale ta kamera fakt, že je na hovnu. Jo, a nemluvíš do toho moc. Více komunikuj s fanouškama. Jo? Vůbec nemluvíš při té hře. To mě třeba štve. Nevím jak ostatní, ale mě. Ale si Minecraft hráč, já jsem Minecraft nikdy nehrál, takže se v tom nevyznám. Takže je těžké hodnotit, jak hraješ ten Minecraft, to bych si nedovolil. Ale vím, že máš špatné nádrovky, vím, že máš špatné profilový obrázek. Vím, že máš špatnou kameru a vím, že špatně komunikuješ s lidma. Tak jsem to shrnul a proto ti musím dát hodnocení 2 z 10. OK, to je pro naše všechno lidi a sledujte prostě hodnocení kanálů i příště. Čeště.